Vážení a milí lídři, vážení posluchači a příznivci českého podnikání, zdravíme vás z prostor, kterými kráčely dějiny, místa, kde vládli čeští panovníci a od 12. století proběhla nejedna významná událost. Právě teď vysíláme z kláštera minoritů svatého Jakuba přímo z centra Prahy, který jsme symbolicky zvolili pro slavnostní online konferenci a představení výsledků 4. ročníku ocenění českých lídrů. Od roku 1997 podporujeme, propojujeme a pomáháme firmám České republice a jejím představitelům rozvíjet vztahy, rozvíjet podnikatelské příležitosti a kultivovat podnikatelské prostředí obecně. Není podstatné, jak velká je společnost, ale jde o vzájemnou úctu, solidaritu. Aby byl systém oceňování spravedlivý a transparentní, uznatelný, vše je založeno na korektnosti hodnocení, neměnných pravidlech a nominacích, které vznikají na základě finanční analýzy veřejně dostupných údajů všech společností v České republice, odborným garantem KRIF Czech Credit Bureau, prestižní mezinárodní ratingovou a scoringovou společností. Ocenění předáváme českým exportérům, českým podnikatelkám a největším ryze českým firmám, kterých je v naší zemi jako šafránu. Proto ocenění českých lídrů a vyjádření úcty, podpory a rekognice těmto výjimečným firmám. Projekt je podporován partnery, jejichž loga můžete vidět na obrazovce. Veškeré informace o nich naleznete na webové stránce www.oceněníčeskýchlídrů.cz. Do ocenění českých lídrů se mohou zapojit výhradně české firmy, které jsou nominovány odborným garantem díky svým vynikajícím ekonomickým výsledkům a jsou nejlepším příkladem pro celou Českou republiku. Projekt podporuje řada korporací, kterým záleží na tom, kam se Česko vyvíjí, oceňují transparentní podnikání, ekonomické výsledky a sociální dopad těchto firm v regionech a v rámci celého Česka. Děkujeme. Tento rok již po čtvrté oceňujeme české lídry. A i když slovo lídr běžně užíváme, možná by bylo dobré si říct, co vlastně lídr vlastně v češtině znamená. Lídr, též vůdce, je osoba, která má vysoký vliv na ostatní. Lídr má schopnost přimět lidi, aby ho následovali. A je schopen ovlivňovat lidi směrem k dosažení cíle. Vůdci mají vizi a umějí komunikovat s lidmi tak, aby je inspirovali a iniciovali. Právě takové lídry hledala naše nezávislá porota napříč firmami splňující kritéria, které děkujeme za aktivní přístup. Seznámit se s nimi můžete v online katalogu, který vám bude zaslán, a na webové stránce projektu. Nacházíme a propojujeme české lídry. Intenzivně vnímáme důležitost pozitivních příkladů úspěšných českých lidí pro budoucí generace podnikatelů. Věříme, že takto můžeme všichni spolu motivovat mladou generaci k tomu, co vše může dokázat a ukázat našim dětem, že pracovat, být aktivní a nebát se postavit na vlastní nohy má smysl. I to znamená naše motto Budujeme hrdé Česko. Nezávislá porota i partneři projektu společně věří, že slušnost, korektnost, vytrvalost a pracovitost jsou předpokladem budování každého úspěchu, tedy i firmy. Rádi bychom jim tímto poděkovali za jejich pomoc, osobní nasazení, čas a podporu. Pojďme na osobní pozdrav Heleny Kohoutové. Podívejme se na osobní pozdrav Heleny Kohoutové, zakladatelky ocenění českých lídrů a podnikatelské platformy Hlas. Budujeme hrdé Česko. To je nezávislý podnikatelský prostor, který rozvíjíme od roku 1997. Podporujeme a propojujeme české firmy, korporace, rozvíjíme vztahy a oceňujeme zakladatele ryze českých společností a podporujeme jejich týmy. V tom roce 2020 navíc máme možnost vytvořit nezávislý podnikatelský prostor a mikroklima a proto podnikatelská platforma Hlas a nově e-platforma. Není podstatné, jak velká je vaše společnost. Jde totiž o něco víc. Je to vyjádření úcty, respektu, solidarity a vzájemnosti. Aby naše nominace a výsledky v rámci soutěží byly skutečně relevantní, spolupracujeme s významnou mezinárodní ratingovou a scoringovou agenturou KRIF Czech Credit Bureau, která pro nás pečlivě skenuje celý český trh a na základě finanční analýzy vznikají pak nominace. Podporujeme české ženy, české podnikatelky,
české exportéry a také oceňujeme největší české společnosti, ryze české společnosti, kterých je kupodivu u nás již jako šafránu. Ocenění českých exportérů, ocenění českých podnikatelek, ocenění českých lídrů. Letos ještě více vyjadřujeme oceněním velký respekt, velkou úctu, gratulujeme všem vítězům a všem přejeme, ať vítězům, či finalistům, i nominovaným, hodně zdraví a vše dobré. Podívejme se na video pozdrav patrona 4. ročníku, profesora Michala Mejstříka, předsedy představenstva EEIP, předsedy Vědecko-pedagogické rady IES Fakulty sociálních věd Univerzity Karlovy, místopředsedy Národního výboru Mezinárodní obchodní komory ČR a Czech Gulf Business Council a také honorárního konzula ROK Jižní Koreje. Tak letos již nežijeme v zemi s rostoucí ekonomikou, bohužel pod vlivem koronaviru naše ekonomika má problémy a vlastně se pohybuje od nějakých poklesů, ale i k nějakým růstům. Stále přetrvává rekordně nízká nezaměstnanost, ale i stále před námi stojí zásadní výzvy, jako jsou právě ty disruptivní inovace, které zásadně převracejí globální dodavatelské hodnotové řetězce, do kterých jsou české firmy s převažujícím dodavatelským charakterem po celém světě hluboce zapojeny. A zde nejenom pro boj s koronavirem, já sám jsem se podílel na několika významných aktivitách vlastně ekonomického poradního týmu a tak dále. Tam je nezastupitelná role veřejné správy, která by teda měla pro firmní sektor nejenom pro koronavir, ale i pro export vytvořit přiměřené předpoklady pro hluboké změny. Ale musím přiznat, že zatím se nám systematicky nedaří prosazovat zlepšování situací ani infrastruktury, jenom v menší míře a nedostatečné míře je to ta podpora inovace a vzdělanosti. Ostatně schází nám i rozhodnutí v oblasti energetického mixu. No a tady si musím jako připomenout, že pro mě zlepšení základního, středního a vysokého školství je z hlediska dalšího rozvoje české ekonomiky společnosti jednou z podmínek absolutně nutných. Jsem jako profesor Univerzity Karlovy vždycky jsem si byl vědom toho, že jde o dlouhodobý proces. A už v roce 1991 jsem na Zelené louce spoluzakládal Centrum pro ekonomický výzkum a graduální studium. Jmenuje se to CERGE. A v roce od roku 1993 Institut ekonomických studií, Institutu ekonomických studií právě Fakulty sociálních věd Univerzity Karlovy. Pak jsem to 17 let vedl v souladu s nejnáročnějšími světovými kritérii a ukázalo se, že skutečně i tam se navzdory těm komplikacím výsledky postupně dostavily. A když se podíváte dnes na celosvětové univerzitní žebříčky v oblasti ekonomie, Univerzitě Karlovy patří místo v první stovce a v oblasti financí v první dvoustovce. To znamená, pro mě je to přesvědčení, pokud se systematicky a dlouhodobě postupuje, i v České republice dokážeme dosáhnout mezinárodní konkurenceschopnosti a svědčí o tom celá řada schopných lídrů právě mezi vámi. A to je případ i mnoha dynamických firm a korporací, ale nikoli v oblasti veřejné správy, která nadále přežívá v zajetí nějakých krátkodobých zájmů a cílů. Děkujeme. Podívejme se na video pozdrav generálního partnera Vodafone Czech Republic v zastoupení Pavlíny Zemanové, IoT Business Development Manager. Dobrý den, vážené dámy, vážení pánové, velice vás zdravím z Vodafonu. Vodafone je generálním partnerem soutěže ocenění českých lídrů. Velice gratulujeme vlastně všem zúčastněným a nejvíce vítězům, kteří vyhráli v této soutěži a držíme vám pěsti, máte naši velkou podporu a jsme rádi, že jsme mohli být při tom. Děkujeme generálnímu partnerovi projektu. Podívejme se na video pozdrav odborného garanta KRIF Czech Credit Bureau AS v zastoupení Pavla Fingera, místopředsedy představenstva KRIF Czech Credit Bureau AS. Vážené dámy a vážení pánové,
Jsem rád, že vás mohu alespoň online pozdravit z tohoto místa jako účastníky soutěže ocenění českých lídrů. Jmenuji se Pavel Finger a jsem zástupce společnosti CRIF, Czech Credit Bureau, která je onboarding garantem celé soutěže. Hodnotíme účastníky především pomocí ekonomických nástrojů a sledujeme jejich hospodářskou výkonnost. Musím říct, že jsem přesvědčen osobně, že všichni z vás budou schopni v této těžké době obstát. Děkujeme. V rámci čtvrtého ročníku porota ocenila vždy první až třetí místo v každém kraji České republiky. A protože jich je opravdu dost, celkem 14, pojďme se společně podívat na výsledky. Začínáme v hlavním městě Praha a pojďme se rovnou podívat na třetí místo. Na třetím místě se umístila společnost SG Geotechnika AS, inženýr Petr Kučera, ředitel společnosti a člen představenstva. Profesionální geotechnické a inženýrsko-geologické služby s tradicí již od roku 1926. Činnost společnosti se zaměřuje na průzkumy, poradenství, supervize, monitoring a zkušebnictví v oblasti inženýrských staveb, zahrnujících zejména podzemní, dopravní a vodohospodářská díla. Jejich komplexní řešení pomohla realizovat náročné inženýrské projekty ve více než 30 zemích světa po celém světě. Na druhém místě se umístila společnost Cool People AS Milan Čálek, CEO. Cool People AS, nezávislý poskytovatel externích kapacit a souvisejících služeb, převážně v oboru IT. Na trh vstoupil v roce 2005 a stal se lídrem na trhu v oblasti IT. Poptávka mnohonásobně převyšuje nabídku a dostat se rychle ke kvalitním odborníkům je problém. V roce 2019 dosáhli rekordního obratu 1 miliarda a čísla napovídají, že rok 2020 bude ještě úspěšnější. Jejich pobočky najdete v Česku, Rakousku a na Slovensku. Pojďme se společně podívat, kdo vyhrál v kategorii hlavní město Praha. Na prvním místě se umístila společnost Innova Praha SRO. Milan Krátký, většinový majitel. Společnost Innova má zkušenost s vývojem a výrobou strojů pro strojírenský výzkum a vývoj. Zkušební stroje se značkou Innova v současnosti využívá řada světových firem udávajících směr ve svém oboru. Automobilový, železniční, lodní průmysl, výzkumné ústavy, univerzity a podobně. Vedle mateřského podniku Innova Praha SRO má společnost Innova dceřinou obchodní pobočku v Německu a další prodejní zastoupení ve Švýcarsku, Polsku, Holandsku, Turecku, Číně, Jižní Koreji a také Rusku. Dalším krajem je kraj Jihočeský a i tady podobně se podíváme na třetí, druhé a první místo. Na třetím místě se umístila společnost Znakon AS. Vladimír Kotrch, předseda dozorčí rady Znakon AS, statutární ředitel společnosti Znakon Group AS. Společnost Znakon AS působí více jak 25 let v oblastech dopravního, pozemního a inženýrského stavitelství. Svou činnost zahájila v roce 1993 a od tohoto roku se jí podařilo vybudovat stabilní a moderní společnost se širokým záběrem činnosti. Ve společnosti si plně uvědomují, že spokojenost obchodních partnerů je závislá na spokojenosti zaměstnanců, kteří jsou hybnou silou celého snažení. A pojďme se podívat na druhé místo v kraji Jihočeském. Zde se umístila společnost První písecká lesní a dřevařská AS inženýr Štěpán Plíva, statutární ředitel, inženýr Jiří Plíva, prokurista. Společnost První písecká lesní a dřevařská AS sídlí v Jihočeském kraji. Zabývá se těžební a pěstební činností na území státních lesů, ale i lesů soukromých. Poskytuje kvalifikované poradenství v oblasti lesnictví, odsázení sazenic, jejich ošetření přes těžbu s využitím optimalizace do jednotlivě cenově atraktivních sortimentů až po odvoz dřeva z lesa prostřednictvím vlastní kamionové dopravy či po železnici. A vítězem v kategorii Jihočeský kraj se stává společnost Flossmann AS. Michal Anderle, výkonný ředitel. Firma Flossmann AS se zabývá velkoobchodní činností, nákupem, prodejem a rozvozem potravin. Hlavní činností je zajištění dodávek do sítě FLOP potraviny.cz a na nezávislý trh jižních, západních, středních Čech, ale také celé Vysočiny a jižní Moravy. Součástí společnosti jsou 4 velkoobchodní sklady potravin a drogerie a několik desítek maloobchodů provozovaných pod obchodní značkou FLOT TOP.
Mezi priority firmy patří spolupráce s místními regionálními výrobci a dodavateli, neustálé rozšiřování sortimentů, důraz kladou na kvalitu a dobrou cenu zboží. A jsme v jeho moravském kraji. I zde nás čeká třetí, druhé a konečně i první místo. Na třetím místě strojírna Oslavany, společnost SRO, doktorka Alena Lubasová. Strojírna Oslavany je předním výrobcem a dodavatelem hydraulických tlumičů pro veškerá kolejová vozidla na základě permanentně probíhajícího vývoje od roku 1983. Vlastním technickým know-how, moderním technologickým vybavením pro strojní obrábění a zkušebnictví se stala spolehlivým partnerem výrobců, provozovatelů a opravárenství v oblasti železničního průmyslu. Od roku 2002 je rovněž významným kooperačním partnerem, dodavatelem přesně strojních součástí pro finální producenty transportních systémů. A čeká nás druhé místo, zde se umístila společnost Baby Direct SRO, Lukáš Fiala, CEO. Česká rodinná firma, která už 30 let dováží dětské zboží z celého světa, zastupuje významné světové značky a na základě zkušeností založila vlastní značku Zopa, nabízející kvalitní a funkční produkty pro své děti od narození do 3 let. Před lety společnost otevřela také svou maloobchodní prodejnu Fun Baby. A pojďme se podívat na vítěze v Jihomoravském kraji. A zde se vítězem stává společnost Stavební firma Plus SRO, Josef Anovčín, majitel. Stavební firma Plus SRO je česká rodinná stavebně developerská firma, působící na českém trhu i na Slovensku již 30 let. Předmětem činnosti je dodávka stavebních a developerských prací, zahrnující práce spojené s výstavbou od posouzení záměru přes projektování, výstavbu, kolaudaci až po následný servis. Společnost zajišťuje výstavbu průmyslových a občanských objektů, včetně rekonstrukce historických staveb. Tak a my se posouváme do dalšího kraje, kterým je kraj Karlovarský. A zde máme první místo a stává se vítězem společnost Abidos SRO. Olga Kupec, majitelka a jednatelka Abidos SRO. Společnost Abidos sídlí v Hazlově na Chebu, na pomezí česko-německých hranic. Zabývá se opracováním a obráběním kovových odlitků. Soustředí se především na německy hovořící zákazníky. Výrobky dodává do strojů John Deere, Audi, Volvo nebo robotu Kuka. A jsme v Královéhradeckém kraji a zde se na druhém místě umístila společnost Havex Auto SRO, Zdeněk Honek, jednatel a výkonný ředitel. Havex Auto je dynamická firma s více jak 27 letou tradicí na trhu. Díky touze být vždy o krok napřed a silné pro zákaznické orientaci si právem vydobila pozici top dealerství Škoda a Seat. V současnosti spouští přelomový prodejní web www.prodej-vozu.cz, který slouží jako unikátní online showroom, když nabízí přes 3,5 tisíce fotografií vozů, virtuální prohlídku, chytrý doporučovač vozů a v neposlední řadě online chatbox. A pojďme se podívat na první místo. A zde vítězí společnost Stako, společnost s ručením omezeným, inženýr Petr Kulda, jednatel. Stako společnost s ručením omezeným je již bezmála 30 let jednou z nejvýznamnějších ekonomicky stabilních společností působící ve stavebnictví, zejména v Královéhradeckém a Pardubickém kraji. Díky úspěšné realizaci několika významných developerských projektů se řadí mezi významné developery v kraji. Velkým úspěchem společnosti je ocenění stavba roku 2017 za realizaci rekonstrukce Galerie moderního umění v Hradci Králové. A jsme v kraji Libereckém. Zde máme třetí, druhé a první místo. Pojďme se podívat na třetí místo. Trafikon Tobacco Retail SRO Daniel Tomeš, majitel. Trafikon Tobacco Retail SRO je přední ryze česká síť prodejen tabákových výrobků, tiskovin a loterijních služeb. Zakladatel a současný majitel Daniel Tomeš začal provozovat první trafiku v Liberci a postupem času vybudoval síť moderních prodejen umístěných na klíčových místech po celé České republice. Nyní jich má více než 140. Gratulujeme. Druhé místo
Ještěcká stavební společnost, společnost SRO. Josef Kubeš, jeden ze společníků a jednatelů. Ještěcká stavební je regionální společností s již téměř 30-letou působností. Realizuje na jedné straně technickou infrastrukturu, vodovodní a kanalizační síť, včetně příslušných objektů. Na straně druhé pozemní stavby od rodinných domů až po průmyslové objekty. Má i vlastní developerské projekty, u kterých se snaží využívat brownfieldy a tyto deprimující zóny nápadem a kvalitní architekturou znovu přivést k životu. A na prvním místě se umístila společnost Jablotron Alarms AS. Miroslav Jarolím, ředitel společnosti. Jablotron je ryze českou skupinou technologických firm s vlastním vývojem i výrobou a tradicí, a to již od roku 1990. S důrazem na uživatelský komfort se zaměřuje především na špičkové zabezpečovací systémy, včetně navazujících bezpečnostních služeb. Jablotron se také jako inovační lídr v oboru zaměřuje na rozvoj cloudových služeb a IoT aplikací. Skupinu dnes tvoří 17 firm, z nichž největší je Jablotron Alarms AS, která patří k nejvýznamnějším dodavatelům alarmů v České republice, ale také ve světě. A je tu Moravskoslezský kraj a tradičně na třetím místě, kterým začneme, je společnost Tomáš Štraub SRO, Tomáš Štraub jednatel. Štraub SRO je dynamická a inovativní stavebně výrobní společnost. Mezi její hlavní činnosti patří vývoj, výroba a montáž prefabrikovaných předsazených lodí, výroba a distribuce široké škály betonových směsí a prefabrikátů ve vlastní betonárně v Hlučíně, kde zároveň vyrábí i vlastní značku hliníkového zábradlí Designo. A v roce 2020 zde uvedli do provozu moderní míchárnu fasádních omítek a barev v zastoupení rakouského výrobce Caparol. Mezi významné stavební činnosti firmy patří především revitalizace bytových domů, výstavba rodinných domů a objektů občanské vybavenosti, rekonstrukce a sanace budov, dopravní stavby regionálního charakteru, jako jsou třeba cyklostezky, a montáže tepelných čerpadel. Na druhém místě se umístila společnost B2B Partner SRO, Dagmar Králová, ředitelka a jednatelka, Pavel Král, ředitel a jednatel. Firma B2B Partner byla založena v roce 2008 za účelem nabídnout směs všeho, co pro vybavení firmy může být potřeba. A to od kancelářských židlí a stolů až po žebříky, plošiny nebo schodišťové rudly. Chce poskytnout možnost pořídit vše na jednom místě, doručit ideálně do 24 hodin od objednání a být tak ideálním partnerem pro každou firmu, která chce vylepšit, zkrášlit nebo od nuly plně vybavit své prostory. A pojďme na první místo, kde se umístila společnost TERM, společnost SRO, inženýr Radim Barták, jednatel. Společnost TERM, společnost SRO svým širokým profesním záběrem umí nabídnout kompletní servis od vyřízení dotací, vypracování projektové dokumentace, jednání se stavebním úřadem po realizaci díla, včetně koordinace profesí na stavbě, dodávky technologií, záruční a pozáruční servis. Mezi hlavní služby společnosti patří komplexní revitalizace panelových domů, rekonstrukce plochových střech a v neposlední řadě i výroba plastových a hliníkových oken. A my se posuneme do dalšího kraje, a tentokrát Olomoucký kraj, a na třetím místě se umístila společnost EGT Express CZ SRO, Jaroslav Spáčil, generální ředitel. Společnost realizuje logistické služby z Evropské unie do zemí bývalého Sovětského svazu, do Číny, Mongolska na Blízký a Dálný východ. Zaměřuje se na pozemní dopravu, nadrozměrné a projektové transporty, expresní dopravu, leteckou, železniční a také námořní přepravu. Má vlastní síť poboček hlavně v Asii a po sovětských zemích. Centrum společnosti je v České republice, kde se realizuje překládky, celní služby a také skladování. A na druhém místě se umístila společnost EMOS, společnost SRO, Jiří Lupač, ředitel a jednatel. Společnost byla založena v roce 1991 jako servisní a obchodní společnost se sortimentem domácího elektra. Pod značkou EMOS jsou dnes nabízeny zejména světelné zdroje a svítidla pro domácí i průmyslové použití, prodlužovací přívody, svítilny, antény, drobná elektrotechnická zařízení, multimetry, zkoušečky, zvonky a další. EMOS, společnost z SRO, je společně se svými sesterskými společnostmi na Slovensku, v Polsku, Slovensku a Maďarsku součástí holdingu EMOS.
A na prvním místě v tomto kraji se umístila společnost Ardon Safety SRO, Tomáš Boženílek, jednatel a spolumajitel. Ardon Safety SRO patří mezi přední velkoobchodní společnosti s pracovními oděvy, ochranou a pracovní obuví a prostředky osobní ochrany ve střední Evropě. Společnost vyrábí osobní ochranné pracovní pomůcky pod vlastní značkou Ardon a dále prodává sortiment předních světových výrobců, jako jsou 3M, ATG, Kratos nebo Semprit. Zabývá se současně i analýzou rizik na pracovišti, pomáhá partnerům identifikovat bezpečnostní rizika ve výrobním procesu a přicházet s optimálním řešením. A jsme v Pardubickém kraji a tradičně začneme třetím místem. A zde se umístila společnost Somaspol SRO. Inženýr Ladislav Werner, generální ředitel. Strojírenská společnost Soma je světovou špičkou ve výrobě technologií pro flexibilní obalářský průmysl s dlouholetou tradicí a stabilním výrobním programem založené na vlastním know-how. Po značném úsilí se Somě podařilo vyvinout globálně konkurenceschopné finální výrobky, flexotiskové stroje Soma, které je možné nalézt na všech kontinentech světa. A na druhém místě se umístila společnost Velkoobchod Orion, společnost SRO, Daniel Tomeš, majitel. Od roku 1993 se podařilo vybudovat prosperující ryze českou společnost, jejíž hlavní oblastí činností je export a import domácích potřeb. Rozsáhlý sortiment je tvořen zbožím od renomovaných českých výrobců, výrobců ze států EU a také zemí celého světa. Díky flexibilnímu smýšlení se jedná o dynamicky se rozvíjející společnost, která disponuje nejširší nabídkou domácích potřeb v České i Slovenské republice ve skvělé kvalitě a také za férové ceny. A první místo? Společnost GMS Velkoobchod SRO, Michal Stejskal, jednatel. Již 25 let je firma GMS jedním z největších dodavatelů v oblasti průmyslových, vzduchotechnických a hydraulických hadic. Příslušenství k hadicím a prý žijí v České a Slovenské republice. Současně disponuje výrobou hydraulických hadic a těsnění. Sortiment firmy obsahuje přes 35 000 položek a proto je její nabídka naprosto nejširší v celé střední Evropě. A jsme v Plzeňském kraji. Pojďme se podívat společně na třetí místo. A zde se umístila společnost CM Transport Tachov SRO, Milan Čmiko, jednatel společnosti. I zde se jedná o ryze českou společnost s českým kapitálem a pevným postavením na trhu. Služby jsou zaměřeny především na mezinárodní i vnitrostátní přepravu a logistiku, ale nabízí i možnost pronájmu plocha, prostor pro skladování. V rámci rozvoje sítě byla v roce 2018 založena dceřiná společnost na Slovensku. A na druhém místě se umístila společnost Pročeram AS, Pavel Basel, CEO. Společnost Pročeram AS je předním dodavatelem obkladů, dlažeb, sanitární techniky, kuchyní a také interiérů v České republice, no a i na Slovensku. Samotnou divizí je výrobní závod TechnoArt, kde se následně zpracovávají obklady a dlažby, ze kterých se společnost dokáže vyrobit kuchyňské pulty, umyvadla, recepce, bary, umyvadlové desky, obložení krbů, parapety, schody, nebo také bazénové tvarovky, mozaiky a mnoho dalšího. A na prvním místě se v tomto kraji umístila společnost Baumruck a Baumruck SRO, inženýr Martin Baumruck, jednatel. Baumruck a Baumruck SRO je znovu ryze česká rodinná společnost zabývající se strojní výrobou, a to již je téměř 30 let. Vyrábí sériové součásti stavebních a výrobních strojů dle výkresové dokumentace, dále například přesné komponenty pro operační stoly nebo drážní vozidla. Jako hlavní přednost firmy je komplexní výroba, takzvaně vše pod jednou střechou. A to už od samotného návrhu výrobku přes samotnou produkci v podobě laserového pálení a ohýbání plechů, dělení a ohýbání trubek CNC obrábění, robotické svařování, tryskání, lakování, také finální montáž a konečně kontrolu 3D měřícími přístroji. Gratulujeme. A jaký nás čeká další kraj? A tím je kraj Středočeský. A zde udělujeme druhé a první místo, tak začneme tím druhým.
A tím je společnost Interaction SRO inženýr Martin Písařík, MBA, výkonný ředitel. Společnost Interaction SRO se zabývá komplexními dodávkami lakovacích materiálů, příslušenství a také technologií do lakoven, karosáren a dalších průmyslových provozů. Dále se společnost zaměřuje na projekční, servisní a vzdělávací činnosti v daném oboru. Interaction SRO poskytuje spolu s lakovacími materiály také komplex služeb, které s procesy lakování neodmyslitelně souvisejí. No a na prvním místě se v tomto kraji umístila společnost MK SRO, inženýrka Markéta Dvořáčková, jednatelka. Společnost MK se specializuje na prodej keramických obkladových materiálů značky Rako. Postupně rozšířila sortimentní nabídku o stavební chemii a koupelnové vybavení převážně tuzemských výrobců. V současné době zajišťuje velkoobchodní dodávky partnerům a stavbám po celé České republice. A pojďme do dalšího kraje, zde udělíme první místo, kraj Ústecký. A vítězem v tomto kraji se stává Seco Aerospace AS Vlastimil Sedláček, CEO. Vlastimil Sedláček založil svou společnost v roce 1991 v podstatě v garáži. Po získání úvěru a nákupu prvního CNC stroje začal s rodinou podnikat. Jeho dva synové byli tehdy nejmladší operátoři na CNC stroji na světě. Výroba této společnosti je založena především na inovacích, vlastních patentech, high-tech technologiích. Díky tomu se společnost prosadila v těch technicky nejnáročnějších odvětvích, jako je letectví, kosmonautika anebo energetika. Jejich díly létají téměř ve všech dopravních letadlech. Seco Aerospace je stále rodinnou firmou. A pojďme na Vysočinu, tedy respektive do kraje Vysočina, pojďme si představit výsledky od třetího do prvního místa. Na třetím místě společnost XT-Line SRO Michal Duben, jednatel. Společnost XT-Line SRO byla založena v roce 2001. Od roku 2008 je značka nářadí XT-Line registrována na evropském trhu. Hlavní činností společnosti XT-Line je velkoobchodní prodej železářského, stavebního, zahradního nářadí a také nástrojů XT-Line, Staff Tool, Honiton, GK Tools, které svou kvalitou splňují přísné požadavky jak na náročný profesionální provoz, tak i širokou škálu využití pro domácí mistry. Pojďme se podívat na druhém místě v kraji Vysočina a zde umístění na druhém místě získala společnost Tokos AS. Inženýr Vladimír Chládek, předseda představenstva. Společnost Tokos AS je tradiční český výrobce stavebního kování, visacích zámků a dalších speciálních zamykacích mechanismů. K modernějším výrobkům patří především cylindrické vložky Tokos Pro, které se hrdě řadí mezi vůbec ty nejpokročilejší zámkové mechanismy na světě a jsou chráněny několika patenty. Elektronikou ochytřená verze E-Pro konkuruje světové špičce. Modernizace firmy otevřela dveře i do dalšího odvětví, kterým je zakázková výroba komponentů a výrobkových sestav pro nadnárodní firmy. A pojďme se podívat na první místo. A zde se umístila společnost Alpha In AS, inženýrka Vlasta Slámová, ředitelka společnosti, spolumajitelka. Společnost Alpha In AS působí na českém trhu od roku 1998. Od svého vzniku se zaměřuje na vývoj a výrobu svařovací techniky a plynových filtrů. Postupně do svého výrobního programu zařadila elektrocentrály a plazmové řezací stroje. Společnost je též výhradním dodavatelem technologie orbitálního svařování značky Orbitec. Významnou část sortimentu tvoří příslušenství ke svařovací technice, například hořáky a kukly. A pojďme se podívat do Zlínského kraje. Čeká nás třetí, druhé a první místo. Na třetím místě se umístila společnost Retigo SRO, inženýr Libor Pavelka, jeden z pěti majitelů a jednatel. Firma se úzce specializuje na tržní segment parních konvektomatů. Důraz klade na vysokou kvalitu a cenovou dostupnost produktů. Retigo má české majitele, je tak jedním z posledních nezávislých výrobců konvektomatů na světě. A pojďme se podívat na druhé místo. Gemini, oční klinika AS, doktor Pavel Studulka, Febos CR, přednosta, zakladatel a majitel sítě očních klinik Gemini. Celkem 11 klinik Gemini poskytuje špičkovou oftalmologickou péči erudovaných lékařů a zdravotních sester v kombinaci s nejmodernějšími přístroji a postupy. S
Specializují se především na operace šedého zákalu, odstranění dioptrií pomocí laseru, léčbu sítnice, drobné estetické zákroky a další operace. Zakladatel a přednosta dr. Pavel Stodulka má za sebou mnoho unikátních operací, které provedl jako vůbec první chirurg v České republice, v Evropě a také na světě. A pojďme se podívat na první místo ve Zlínském kraji, zde se umístila společnost Kasko, společnost SRO. Antonín Karlček, Zdeněk Karlček, Radek Karlček, spolumajitelé. Česká firma s dlouholetou tradicí působí na trhu od roku 1992. Svým zákazníkům poskytuje komplexní služby v oblasti vývoje a konstrukce, výroby forem a nástrojů, vstřikování plastů, montáže a komplementace dílů. Svou produkci směřuje převážně do automobilového průmyslu. Kladou důraz na inovace, automatizace a kvalitně odvedenou práci. Gratulujeme. A jsme v samotném závěru. Představili jsme si všechny vítěze ve všech krajích České republiky. Dovolte mi, abych v tuto chvíli také všem vítězům pogratuloval. Děkujeme také všem partnerům a porodcům a v neposlední řadě na úplný závěr také děkuji Livebox Event Production za natočení slavnostního představení vítězů. Dámy a pánové, mějte se hezky a úspěšný šťastný nový rok.